Ahojte! V tomto videu vám ukážu, jak můžete vytvořit online rezervaci. Tuto rezervaci budou vaši klienti používat na externích platformách, jako jsou Facebook, Instagram nebo Google Maps, a také ji můžete integrovat do vaší webové stránky. Na vytvoření online rezervace nejprve vyberte z hlavního menu možnost online rezervace. Tu najdete kartu Seznam odkazů, kde můžete najít a vytvořit vlastní rezervaci termínů. Máte možnost vytvořit dva typy rezervace termínů. Můžete vytvořit obecný odkaz, který umožní klientům rezervovat si termín u kteréhokoliv vašeho odborníka na jakoukoliv službu. Nebo můžete vytvořit odkaz na zaměstnance. Tímto mohou klienti rezervovat termín pouze u konkrétního odborníka a vybírat jen ze služeb, které poskytuje on. Kliknutím na tlačítko Obecný odkaz můžete vytvořit svou první rezervaci termínu. Nejprve zadejte název odkazu. Do pole popis můžete přidat několik slov, například odkaz na Alexandra. Název a popis odkazu slouží pouze pro vnitřní použití a nikde mimo systému Altegio nebude zobrazený. Potom musíte určit na rezervaci, jakých služeb má být rezervace termínu použitelná. Můžete si vybrat z možností skupinové a individuální schůzky, jen skupinové schůzky nebo jen individuální schůzky. Nyní jako příklad vybereme možnost individuální schůzky. Tu můžete také vybrat výchozí jazyk online rezervace a zadat typ mapy. Pokud k vaší společnosti patří více zařízení, můžete zpřístupnit rezervaci termínů i pro tato zařízení. Takto bude v společnosti každý používat jednotnou rezervaci. Když jste hotoví s pojmenováním rezervace termínů a zadáním detailů, klikněte na tlačítko Vytvořit. Nyní pokračujme s přizpůsobením rezervace termínů. V případě individuální schůzky máte na výběr z 3 možností. Pokud vyberete možnost krok za krokem, klient musí vybrat ve vámi zadaném pořadí odborníka, službu a čas. Můžete také zvolit možnost krátký krok za krokem. Pokud vyberete tuto možnost, klient vždy nejprve vybere službu, potom zaměstnance a nakonec čas. Nebo můžete vybrat možnost nabídka, kde klient může procházet kroky v libovolném pořadí. Pokud kliknete na výběr zaměstnanců, můžete změnit název kroku. Tento název budou vidět klienti při výběru odborníka. Můžete předvolit i odborníka, kterého klient uvidí v rezervaci, ale protože jde o obecný odkaz a ne odkaz na zaměstnance, klient může změnit tohoto předvoleného odborníka. Nakonec můžete nastavit, zda se má zobrazit specializace odborníků nebo jejich pozice v rezervaci termínů. Pokud kliknete na výběr služby, můžete také změnit název kroku, který uvidí klienti, a předvolit službu, kterou může klient během rezervace změnit. Při výběru data a času můžete změnit jen název kroku. Pokud trochu posunete stránku dolů, můžete si vybrat, zda chcete kategorie služeb zobrazit vodorovně jako štítky nebo vertikálně jako skládací seznam. Vedle, vpravo, můžete vidět znázorněné, jak vypadá každá možnost. Po nastavení technických detailů je čas navrhnout svou rezervaci termínů podle vlastního stylu, aby odrážela vaši značku a vynikla mezi konkurenty. Můžete vybrat téma, může být světlé nebo tmavé. Přizpůsobit barvy tlačítek a ikon. Nahrát obrázky o vaší společnosti nebo službách jako první obrázek na obrazovce. Přizpůsobení rezervace termínů ji nejen vizuálně zkrášlí, ale i zlepší zážitek klienta při rezervaci, čím pomůže propagovat vaše služby. Altegio vám také naprogramuje rezervační tlačítko připojené k rezervačnímu systému a tlačítko můžete ihned umístit na svou webovou stránku, pokud ji máte. Na vytvoření tlačítka vyhledejte část, pokud máte vlastní webové stránky, a klikněte na přidání tlačítka. Po kliknutí můžete vybrat, do kterého rohu chcete umístit tlačítko a také na které straně se má rezervace termínů zobrazit po kliknutí na tlačítko. Když jste hotoví s přizpůsobením rezervace termínů, stačí kliknout na tlačítko, uložit na spodní části stránky a máte hotovo. Děkujeme za sledování. Pokud máte jakékoliv dotazy, neváhejte nás kontaktovat prostřednictvím podpůrného chatu, WhatsAppu nebo Telegramu. Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a kliknout na zvonek upozornění, abyste nezmeškali další videa. Uvidíme se příště.